Máte slovo, hezký večer, milí diváci. Má vláda zvyšovat výdaje na obranu až na 130 miliard korun příští rok, když se naše země potýká s rekordním zdražováním a ekonomickou krizí? Máme jistotu, že ony miliardy nebudou promrhány za nekoncepční a předraženou vojenskou techniku? A měli bychom na Ukrajinu poslat i stíhačky? O tom diskutovat budou. Ale náš náčelník generálního štábu, generálmajor Řehka, a souhlasíte, že ten tomu rozum, je potřeba se chystat na případný dlouhodobý válečný konflikt. Tak proč jste proti zbrojení? Co pak necítíte nějaké nebe? Dneska bavíme o tom, kromě jiného, že armáda tedy bude zvyšovat miliardy až na 2% HDP. Ta částka je strašná. Já jenom tady opět pan generálmajor Řehka, představitel vládní strany, místopředseda tady výboru přímo obraného. Zdá to nebude na úkor občanů. Víme, že je rekordní zdražování. Česká národní banka, pan Michl, dnes v šoku pomalu to vypadá, že tedy inflace dál poroste. Nevím, proč to nepředpokládal, když ho pan prezident Zeman jmenoval jako prý odborníka. Takže občany čeká další zdražování a my budeme přidávat desítky miliard na armádu každý rok. Část veřejnost chápe, máme nějakou národní hrdost, abychom nebyli černými pasažery, ale vezměte si, že nám tady roste počet ovčanů na hranici chudoby, roste počet domácností, které prostě neusmíme říkat, že by naše zdravotnictví překypovalo penězi. Tak jaký je argument vlády? Jo, nedáme do zdravotnictví, nedáme do sociálních služeb, dáme do armády. Proč? Na tom nejsme moc dobře, tak stejně bychom se nebránili sami. Jde o to, že se tady budou přidávat desítky miliard. Hned vám to vysvětlím. Jo, a kdybyste pak nebude na pomoc sociálně slabým vysvětlil, tedy proč to máme dělat. Pane poslanče, prosím, tak abychom se, přijde vám to hodně, 2% HDP armádu, 111 miliard. To je celkový rozpočet armády, těch 111 miliard na tento jestli rok. Armáda je, to máte jenom za dva roky, pochyby jsou, 100 miliardy nákupy, aby byly smysluplné a nebyly to vyhozené miliardy. Teď jsme slyšeli, že často vítězí při těch nákupech tlak lobbystů a zbrojařů, kteří určují, budete pokračovat. Já jenom poprosím paní Seidlovou, zdá tedy vám pan Mikulecký to vysvětlil, že musíme. Často se nedostal k vysvětlování. A pak půjde věc. Ale rozumíte, dřív taky ty náčelníci generálního štábu byli jako vojáci, kteří tomu rozuměli, abych to řekla takovým ženským jazykem. A vy přesto říkáte, a mě to zajímá, a vy s tím máte zkušenosti, protože jste na těch ministerstvech radil. Jo, oni mají hodně peněz, teď budou mít ještě víc peněz, ale probírat postupně. Největší nákup, protože občany zajímá, za co budou utraceny ty miliardy. Největším nákupem armády by měly být tedy stíhačky, americké stíhačky F-35. My nepotřebujeme tak drahé stíhačky, nebo nepotřebujeme. Dalece je tedy vedení armády nebo ministerstva kompetence. F-35, které vlastně slouží i jako bojová letadla, mohou i Gripeny fungují. Nám jde o ochranu vzdušného prostoru,
tak všechny vlastnosti nevyužijeme. Na tom se shodujete. F-35 potřebujeme a proč je potřebujeme, když je vůbec nejsme schopni. My nejsme schopni je vůbec technicky využít. Já se k tomu my nepotřebujeme. Prosím, my si musíme na konkrétním příkladu vysvětlit, jak se bude hospodařit s těmi stovkami miliard, které půjdou na nákupy zbraní. Máme tady konkrétní příklad, je to největší nákup, uvažuje se o tom stíhačky F-35, proto se tomu věnuji, prosím, pane místo před $1,000. A proč, když ta F-35 umí obrovskou spoustu? Já to vím, prosím, opravdu jste tak sestaveni, jak jste se nám líbili, nebo tak. Pojďme řešit toto, že vy jste teď řekl, abychom mohli sestřelovat nepřátelské rakety, tak řeší se to? Tak, a jak jste to teď vyřešili? Tak to asi spěchá, ne? Jakési mobilizaci, o čem mluvil generál major Řeka a v souvislosti s tím, že tedy příští týden lidově řečeno se bude probírat novela branného zákona. Trošku se s tím strašilo, před prezidentskými volbami je důvod k obavám, že opravdu by občané mohli být někteří mobilizováni. No, předseda výboru. Ale prosím, ne, dobře. Jo, já počkám. Jo, pojďme. Jo. Ne, můžeš. No ne, když... Dostáváme se... nám tedy jenom vysvětlit, když tedy potřebujeme zbrojit a ty stíhačky a budeme si třeba kupovat za 100 miliard stíhačky. Proč, prosím vás, vláda tedy... Jedna věc, my tady mluvíme, já už moderuji přes 30 let a za těch 30 let už se provedlo několik nákupů, velmi drahých nákupů vojenské techniky. A vy tady teď mluvíte, jako kdyby se těch 30 let nic nekoupilo. No, skoro ne. Ale o to jde, kde máme garanci, prosím, že ty 100 miliardy, že to nedopadne úplně stejně. Vojáci v terénu dostanou nové vybavení, jsou vždy spokojeni, říkají si, je, to nám to hezky objednali, to je to kvalitní. Vždycky z toho mají radost, nebo jsou naštvaní a nešťastní, tak že jim to... Techniky. Prosím, ještě ne. Pomoc Ukrajině. Teď vlastně aktuální, že náš nově zvolený pan prezident Pavel je tedy pro pomoc Ukrajině jako většina společnosti. Řekl, že se o tom ne. On řekl ne. Neuvažuje. Olaf Scholz také to naprosto odmítá. Takže co by to znamenalo, nebo proč to pan nový pan prezident nově zvolený říká? Ano. Jenom řekla, že je také otázka, jestli všichni mladí chlapci na Ukrajině chtějí umírat, protože... Nikdo nechce umírat. Ne, já chci říct, že tam bojují hlavně prostě mladí muži z chudých rodin, které se prostě nemohou vykoupit. No, tak když se budete bavit v Česku s Ukrajinci, s matkami, tak ty schánějí třeba 7 000 eur na to, že když to tak myslím, že se předtím všichni skláníme před jejich ohromnou statečností a hrdostí k národu. Já pouze říkám, bohužel musíme končit, jak to ukončila, že všichni si přejeme, aby co nejdříve válka na Ukrajině skončila a směrem k českým občanům, že, jo, že my jsme dostali dotazy na tu mobilizaci, že nic takového nehrozí v České republice, že by muži, synové byli mobilizováni. Milí diváci, příště se budeme věnovat to, co vás také šokuje, tedy v jiném směru, a to je jsou předražená vejce. Jak to, že vejce stojí tolik peněz? Velký důsledek, je to dopad též opatření proti ptačí chřipce. A podle vás jsou ta opatření proti ptačí chřipce, která pak zdražují ta vejce, zbytečně přísná a krutá, nebo souhlasíte s vybíjením celých chovů, když jsou tam zdraví jedinci? Jsou podle vás u vás vejce předražená,
nebo to chápete a cena je zatím dobrá a hrozí podle vás nedostatek vajec i drůbežího masa. Přijďte diskutovat, přihlaste se na telefonu 261 13 7766 nebo na e-mailu mateslovo@cskatelevize.cz. Milí diváci, vám děkuji, těším se na vás, myslím na vás a vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou.